že oprava nefunkčního lanka, otvírání podsedadlovky. Jedna strana funguje, tady ta, a ta druhá nefunguje. Když otočím klíčkem, tak to lanko je někde seklý. Takže to musíme celý rozebrat. To musím celý rozebrat. Sundám plexy, sundám přední masku a podíváme se do toho rozdvojení na lanka, kde je chyba. Jo. Když jste to sundali, tak se musí sundat tady 2 desítky. Jsou klasické matky. A pak se musí tady odšroubovat. Jo, ještě předtím se musí sundat tady ta krytka. Tady jenom je křížový. Ze spoda křížový šroub. A tady je to nacvaklý, to se musí vytáhnout. A potom vlastně se sundají ty 2 desítkové matky. Pak se tady musí povolit křížové šrouby. 1, 2, 3, 4 na každé straně, jo. Takže tady 1, tady ty 2, tady ten 1 a tady ze spoda na každé straně. Vevnitř pod blatníkem je taky křížový šroub. Pak už to jde sundat. Odpojit konektory od světel. Kde tady je problém? Tady vede lanko, protože to je vlastně přes lanko, není to přes žádný solenoid. A vede to lanko někam, musí vést do rozdvojení. Někde, kde se spojují ty 2 lanka. No. Jo, a to je tadyhle. No, to jde blbě vidět. Půjdete po lanku, co vede od spínačky a tadyhle je to přidělaný. Tak tam je vlastně z jednou lanka jdou 2. Takže už bude problém někde tady, což pochybuju, protože vlastně to by mi nefungovalo ani jedno. Ale mně nejde jenom jedna strana, takže to musí být. Buď je to lanko celý v háji, co vede sem, od toho zadního zámku, anebo je to tadyhle v tom. Což by bylo hodně blbý, protože nevím, jak to tam je řešený a jestli to vůbec jde rozebrat. A hlavně k tomu je blbý přístup a teď budu muset rozebrat ty plasty všechny.
Takže já to tady odštípnu, tu fazetu. A zkusím to celý vytáhnout ty lanka, abych to nemusel rozebírat. Tak jsem to povytáhl a fungují obě dvě ty lanka. Takže to muselo být někde skříplý. No, každopádně se budu snažit dostat nějak trošku, no, takhle dovnitř. Celý to prostříkám. A uvidíme, jestli to bude fachat. Takže teď se to celý zadělá zase zpátky a akorát si dávejte bacha. Až budete sundovat tady ten plast, tady odsaď, tak ať vám to nerupne jako mě. Nevím proč, teda já jsem za to nerval. Mě to už muselo asi nakřápit trochu, takže já to budu muset slepit a natavit to tady. No, drátem, svařit ty plasty, no, prostě. Doufám, že ten plast bude, protože je docela tvrdý. To není žádný AB plast, nebo něco takovýho. Bude, jestli to bude držet. Jsem talpa, no. Akorát jsem si přidělal práci.
zkusíme, zacvakneme jeden zámek, druhý zámek, tak ten jde, ten taky by měl jít v pohodě, kde to je, ono vidím, tak, funguje no, ale je to takový, nevím, moc tomu nevěřím. Jsem hodně zabrat tím klíčkem, nelíbí se mi to úplně. Takže udělám jednoduchou věc. Ten zámek funguje tak, že vlastně se tady našponuje, takže on se zacvakne, ten háček. Zatáhnete lankem a on se vycvakne. Takže já udělám si takovou, aby se mi něco takového nestalo, že to neotevřu tu podsedovku někde na dovolený, budu někde v Polsku, na Slovensku nebo kdekoliv jinde. A abych to nemusel řešit tím, že já tady budu rozdělávat přední masku, abych mohl za ty lanka tam zatáhnout v tom rozdvojení. Sem se nedostanu, teda jsem už se někdo dostával, ale dostanu se jenom tady k tomu, a kdyby mi se seklo i tady to, tak se tam blbě bude dostávat. Takže já udělám to, že si vlastně z každého toho zámku, z každé té strany koupím si normálně v Cyklopointu 2 lanka s bohdenama, natáhnu si to tady odsáď, tady dolů pod motor, a kdybych náhodou se tam nemohl dostat, tak nouzově šáhnu pod motorem, tam už se prostě dostanu, tam nejsou kryty, budu vědět, kde to je, kde ty lanka budou zavěšený, zatáhnu na jedné straně, na druhé straně a podsedlalovku budu mít otevřenou. Bude to takový nouzový řešení, kdyby náhodou to ještě odešlo. Tada! Hotovo. No, tak si opravím ten plast, no. Tady jsem jálama prasknul.
Finito.